Bench press není pojem, který by se musel vyznavačům posilování a fitness vysvětlovat. Je už to 7. ročník bolatického bench pressu, v příkladu vlastně tlak v leže. Soutěž Bolaticí byla rozdělena do 3 kategorií. Do 18 let bez rozdílu váh, muži do 100 a muži nad 100. Zúčastnili se nejen místní bolatičtí svalovci. Letos jsme měli asi, skoro vždycky kolem necelých 20, asi 18 závodníků jsme měli dohromady. Účast byla osvěžena také dobře známými jmény v tomto sportu. Byl tady mistr Evropy v kulturistice, Martin Drab. A ti kluci, já ty tituly přesně jejich neznám, ale vím, že to je elita v oblasti silových sportů. Organizátoři zvažují přidat také ženskou kategorii. Už o tom ve fitku mi holky říkali, takže uvidíme. Uvažujeme do budoucna, že bychom udělali i kategorii pro ženy. Vítěz vedl nakonec neuvěřitelných 200 kg. Pojďme, Jirko, pojďme na to! To víš, že na to má. Vlastně po druhé padla tady 200 v Bolaticích. Minulý rok ji pokořil Radim Kala z Karviné, ale v té těžké kategorii, a dneska do té stovky vlastně Jirka Šíkut 100 dostala. To jako byl parádní výkon. Tak na tréninku zvedám daleko méně. Ne, tak tohle je osobko 200. Chtěl jsem zvednout 200, zvednul jsem 200 a tréninkové je to úplně jinak. To je spíš pro radost to trénování. A tady je to pro děti. Je to kvalitní výkon, to není tady vesnický, tady to by se dalo s tím na mistrovství republiky. V kategorii určitě by měl medaily na republice. Kluci jsou mašiny, jako obrovští, respekt z nich a nevím co dodat, jsou prostě velcí a měl jsem z nich strach a každý si zvedne to svoje. Pro ty nejlepší byly připraveny tématické ceny, které sportovci určitě využijí. Suplementy do výživy se tam vlastně dávají, diplomy, poháry, nějaké reklamní, ty já už ani nevím, to, ale jo, ceny asi za do 20 000 něco. Při slavnostním vyhlášení byly poté oceněni 3 nejlepší z každé kategorie. Rád bych poděkoval sponzorům, vlastně hlavně Quattro Fitness Ostrava, Bavaria Opava, opět z Bolatice, tady majiteli klubaru, kadeřnictví Zuzka Mocbergerová a tady je strašně hodně, to teďka nepamatuju. Prostě děkuji, bez nich prostě ty závody neproběhly a je pořád rok od roku zájem větší, což mě těší. Z Bolatic, Markéta Plačková.